tak je. Nechce, ať to tam on červeně pověděl. Ne, on nechce, jo. Ne, nechci už. Jeden za mě, a se tě Já už taky ne. Tam bych řekla, že jsem pěkně kuleťoučka. Tady tam je zase pěkně kuleťoučka. A jo, hodná. Myško, dej si. Ne, nechci. Ne, a jeden tady. Ne, pak ne. Ne, jeden. Myško, ten. Ne. Ty jdeš s plastikem na půlku. Taky tady. Kalim. Kalim. Zahromady. Ale to máte. Ale to je celý. Tyhle kusy kolika je. Ještě nebylo 18, no. Ale tak tady to víš. Ještě malý kuku. To máte před sebou, tak si to dejte, ne? Už nám to moc nebejvá. Právě. Ale bydlo pro vás tady to. To do pidole ne. Jo, Ale pak já už to tady Já už to mám prostě za sebou, jasně. Jo, no, Jo. Ale je to deč. A to je jako zakálka. kde to bylo? Mastiku, pojď, pojď. Já si Luky, ber to. Lepraky, dátýr. Olíne, to si znám. Jo, ty se stykneš po sobě. Jo, do vás počíká. Mastiku, dáme si vole dělej. Ale se světlo dej. Pak rád dal, ale tady to není můj druh. To můj taky ne. To je slobodka. No, Jako kdyby já někdo. A co ty jsi, já ti to pomůžu. To je plamorky. No, ne, jako, Plamorky už se šáňila. ale je to pálí různý žáha, víš co? Já mám problémy s toukem. To chce prostanát. Jo, si chce na prostatu, ale určitě to tak taky nemůže prostanát. Jsi za dědvě na synový maso. Jo! Minule jsem to narazil. Ale to to staráte, já to pojďte vám říkám. A byli tam na tou koupě. A říkám, že si to počuknu. Říkám, ty čurák, ty to to nebudu znát, a si dělám pejlo. Ale to teď už je to nejen Topí to. Putná, jo, putná staráte. Volní sedlo, dejte 4 maso. Ne, ale je dobrý. Já nevím. Jenom ten smrad, to skrovního masa. To máš taky polostřelý vajíčko, jo. Já vím, ale potom jakoby steak. Ale ne, to bylo ten máš taky, já polostřelý. Nevím, je to chutná, jako ty to ti šlabují, já se myslím. Kurva! Jako proč se mi vrátilo ta sklenička, kterou já se zájela. Já jsem je taková nezvládka. A přijde. Takhle málo mi zase dala ty vole. Tam je vypadá, tam je nebude. Ale doufám, že mi zakryla si víta. Ne, já jsem minule zakryla. Ten králek. Co je víta moc králek? Ale ty jste nevyhráli, jako nevyhráli, jo. Ale to je pak na ta sejce. My jsme trošku spadli a sejci jsme trošku spadli. Já jsem přišla, říkám, mámo! Mám zajce a pošel tam, mama. Dejte to na balkon, ty jsme na to ty jsi můj maši a moje mama. Má skrývavou nohu a můj maši to je dobrý, takhle to mám blízko. Ty bys si tím ne. To je jo, dneska nedáku. No, dneska, jak se dá. Včera nevím. Chytil mě za ruku. Nikdo nechce pít sebou to nelej. No, ale já si dám. A já si dám, počkej, já si to dám jako tvůj. Ale, můj všechno stav. Jasný. Tak to? Maxi Honzo, někde. Maxi Honzo. Maxi Honzo. Pojď tam nebo předívku. Maxi jdeme na kastav, ale fakt. Ale já tě znám. Makám. Ty pásnou. Ale to si můžeš pamatovat? Jako máte ze základky, to možný. No jo, já jsem viděla, já jsem jako ve vody jsem se.
A už ani nevím, když jsme to dělat základku třeba. Ty na lidinskou, víš. Vyčušišky. Tam lidická, to je u nás, ne? Jo, Jakuba jsem udělal, Nějaká to. Ne, hodně dlouho. To jo. Božáci. Už to dala kastračka. Ale, srdě, ty vole. A jo? Vůbec to neřešil. Nebylo to ne. Nebo jsem si uvědomil, počkej, já si to mám. Půjdu s Adélou ještě. Kolínkovou. Jo, ty vole, a to by bylo tak přidá. To si to by bylo to by bylo ty vole, a to jsem si říkala. Ne, ty vole, to by bylo sedm. Ať tam moc ten. Moc? Ale Ajza! No, na malé. Nejde. Na velká. Buď tady, nebo nikde. A jako já vím, že tady se zastavit, viď? A on dělá se zastavit. Tak to zkus. No to je ruka! Zastavte! Se projde! Chceme vystoupit! To si byl zpracen! A to jenom krmí lidi. A on chce vystoupit! Klára se pomohla to On chce vystoupit! A on kecá, kde ti chlastá. On chce vystoupit! Tady dělej zastávky, ale zachytil mě za ruka. Kali to na sebe vyprvé. Kali, až to dojde. Ne, on jde domů. Ale jako... Já jsem nespěchaj, opak bylo prdele. No to je právě ono, tak tě vrátku neznáš. Vrátku spát. To právě opak do prdele. Podívej na mě, jak místo. Jo, ale tak... A moja mi jde. Ale tak jo. Já to nikdo už neuvidí. Jo, to nemáš kapal, to tak to tady. Malaci. To je jako světla, to je světlo našeho života. Máš. On jí nenatočil, doufám. Já si dejte si sociálko. Jaký ty to jsou? Tak on tak ne, ty vole, to je úplně hladný. Ty vole, mladá. Ale nejhustí. On tam měl milky čokolády, měl aloval. Večí tam to. Bylo to tam to. Ale nejhustí to sekáč, přesně. Kde? Vy nevíte, kde je přesně. Ale ty to nevíte. To bylo asi pěkný prase. To byl tvoje brácha. Ježiš, fuj. A proč jsi s ním? Protože má vždycky pasil na dětský diskotek. Tam to řezal lidi. A on takhle pasil. Tam to. To měla se potáčavit, spoluďovit. Járy. Ne, a co? Kuky vystupuje se. A dvou goukou. Já asi jo. Ale.